Ahoj, opět se hlásí Dr. Z dalším dílem ze hry Planet Crafter. No a my se nacházíme v biolaboratoři, protože nevím proč, jdeme dál, jdeme do naší hlavní základny. My se nacházíme v nové fázi plné hmyzu, no plné, z 0,74% plné hmyzu, takže možná tady zlítá nějaký komár, ale no. Pokračuje to po stromech, nastává fáze hmyzu a to je velmi, velmi pomalá fáze. Velmi pomalá fáze, která trvá a to musíte opravdu nakopnout svoji výrobu nebo svoji produkci tady všeho, kyslíku, tepla, tlaku a biomasy, abyste vůbec dosáhli nějakého pokroku. My jsme se naposledy viděli, když já jsem měl nějakých 1, něco GTI, teď mám 10,5 GTI a to po asi 3,5 hodinách streamu a asi dalších 2-3 hodinách hraní. Je pravda, že já velkou část nějakého toho hraní věnuji průzkumu, a takže to opět zabírá mnoho mého času. Tak, já mám postavený nukleární fúzní reaktor, to je tahle sranda. Takhle, odemknuto máme víceméně všechno. Už čekáme na posledních asi 3 věci, myslím, že? Ano, poslední 3 věci. Tím hlavním, na co teďka čekáme, je Tree Spreader T2. Nebo u 7,5 ppm se mi to odemkne, já mám 6,6, takže to bude za chvilku. Pak tu máme Tree Spreader 3, na to potřebujeme 79,5 GTI a já mám 10,5, auč. A pak fúzí energetická jaká baterie článek 578,5 GTI. Oh my god. Takže to bude trvat pěkně dlouho, ještě než tam vůbec můžu pomyslet na něco. A mám takovou teorii, že tahle sranda se vkládá pak do toho fúzního reaktoru v té lodi. Oni jsou dva, myslím, že jeden je ještě někde v lodi tamhle nebo kde, ale tady je jedna, nebo jeden ten reaktor, takže tam se to asi vkládá. No, pojďme se podívat jenom v rychlosti na pár novinek tady. Jednou z těch novinek je teda tenhle fúzní reaktor. On je prťavej a údajně se dá dávat i dovnitř, do základny, takže to je taky, to je tohle ta sranda. Má 1835 energie oproti 331 těmhle s těm nukleárním, takže si to můžete spočítat, jak moc výhodný to je. Rostou nám tady stromy taky už, takže to je krásný, počkej, kde to máme, tamhle to máme. Tamhle, to jsou tree spreadery, ty tree spreadery se musí dávat, ty přístroje se musí dávat jako do vody, ale ty stromy rostou na souši, takže ideálně asi takhle do na pobřeží. Ovšem, pochybuju, že vlastně ta skutečnost, že rostou ty stromy, má nějaký vliv na to množství toho kyslíku. Jediný asi vliv na to má, že to prostě stojí, že je to prostě pod proudem a že tam máte tenhle speciální semínka na stromy, který vyrábíte v tom, to jsme si mohli ukázat, v DNA manipulátoru, kam strčíte kůru, kterou vyrobíte tady v tomhle tom biodomu, tam se produkuje, strčíte tam mutagen, ten vyrobíte v té biolaborce, kde jsme byli na začátku, a strčíte tam semínko nějaký té rostliny, který různě nacházíte tady. No a ono vám to pak za čas vyprodukuje to semínko těch stromů. Tady máme 3 už jak se to jmenuje? Není to moje ex, ale je to extraktor. Tak, ježiš, už se lekli, že to je. Ne, je to extraktor. No, on to je asi podobný. Ten se vyrábí z osmia, super aloje a iridia. Po dalším nějakým takovým jako zabřednutí do té hry v podstatě všechno se dá vyrobit nějakým způsobem, poměrně jednoduše, kromě zeolitu. Zeolit, mám tady někde zeolit? Tady, tahle sranda, zeolit dole, ten se nedá jediný snad ještě vyprodukovat, ten jenom musíte najít. No, takže, jo, tady produkujeme iridium, ono to vrtá, tyhle T2-kový vrtáky, tyhle ty, jsou schopní vrtat tyhle ty vzácný rudy. Takže uránium, iridium osmium. Síra myslím, že lze přes obyčejný vrták.
Síru můžete vrtat přes obyčejný vrták. A hliník můžete vrtat přes obyčejný vrták. Takže to. Je tak. Takže já to tady vždycky navrtám nějaký, přijdu čas od času, vyházím tyhle ty obyčejné suroviny, protože je zatím nepotřebuju, respektive já si pak občas pro ně přijdu a seberu je, protože tam stavím takovou megakonstrukci, to jsme si neukázali, to si můžu ukázat, takovou megakonstrukci, na kterou potřebuji spoustu železa a dalších surovin. Tady jsem si postavil, u těch vrtáků je dobrý, to je dobrý, to byl dobrý tip z chatu na streamu, si postavit prostě buňku jednu, mít tady sklad a mít tady hlavně tuhle pokročilou kraftící stanici, ta je jednoduchá na výrobu, která vám umožňuje z těch urání a iridia stavět ty tyče. Takže vy vlastně jako zahustíte trochu ten sklad, jo, protože z 9 iridia máte jednu tyč. Takže my si vyrobíme tady tyče dvě, prdneme to sem, no a máme to tady uskladněný, že jo, a nezabírá to tolik místa. No a když přijdete třeba na základu a budete potřebovat iridium, tak to můžete jednoduše rozložit tady v recycling machine. No a můžete tam strčit tu tyč, no a ono vám to vyprodukuje zase zpátky 9 těch iridia. No ale stejně většinou potřebujete jenom ty tyče, já si vždycky nechávám pár těch kousků a většinou všechno tyče, takže jo, to je dobrý způsob. Děkuju za tip na streamu. A to je všechno, akorát, jo. No a tady je docela dobrý fakt, že ty věci, které tady takhle vyházíte, tak nemizejí. Jsou furt tady. Já mám pocit, že tady v Subnautice, že vám nemizejí, takže... To je docela... Já mám akorát 9, to je akorát na tyč. Výborně, tak. No a já ty tyče vezmu domů hezky a pak z nich uděláme další vrtáky. Ideálně si myslím, že je dobrý mít takhle víc těch vrtáků do jeskyně na iridium. Ta jeskyně je asi tahle nejlepší možná. Já nevím, jestli jsou tady ještě nějaký další, určitě tady bude ještě nějaká. No, ale tady je zeolit třeba. Určitě je lepší začít těma iridiovýma tyčema. Protože čím víc jich, nebo těma extraktorama, protože čím víc jich máte, tím víc těžíte iridia, tím víc máte těch tyčí, tím víc můžete postavit vrtáků, tím víc můžete postavit raket, protože ty jsou taky potřeba, že jo, na to potřebujete iridiový tyče. No a pak můžete postavit nějaký ty urániový, nebo ty vrtáky na to urádium, díky kterým můžete postavit ty nukleární reaktory a tak dále. Jo, tady ta konstrukce, co já stavím, no, obrovský lešení, samozřejmě je to jenom tak jako pro srandu, protože nepotřebujete tady žádný fyzikální zákony. V podstatě jako nefungují, nebo kromě toho, že spadnu teda do vody, tak jo. Ale ta konstrukce by nespadla, takže ty podpěry, to je jenom jako pro moje potěšení. A tady jsem to trochu přepískl, doufám, že se to nenakloní. Musím trávit čas jenom v první půlce ty budovy, pak když se to překlonilo, tak... No, takže to jsem si tady jenom tak postavil pro srandu, takovou konstrukci a... Budu tam udržovat biodómy. Tak počkej, kde máme ten? Kde máme zeolit? Tak, super aloj, ten se dá vyrobit, že jo, tenhle ten se nedá těžit, ale ten se dá vyrobit z těch všech základních surovin, včetně hliníku. Takže to je taky dobrá sranda a jo, kvarc se dá vyrobit, taky tenhle ten, který potřebujete na ten fúzní reaktor. Já se napiju, když já můžu teďka pít pomocí téhle srandy, kde to máme? Pomocí téhle srandy, blablabla, water filter, můžete pít z vody. Myslel jsem, že se stačí ponořit do vody, ne, musíte přijít takhle k vodě. A ono se tam objeví drink pít a můžete to, ale já už jsem plnej, takže smula. Tak, co dál? Můžeme něco vyrobit. My si vyrobíme topení. A to potřebujeme ty iridové tyče, co jsme teďka přinesli. Nějaký super aloje a explozivní prášek, explosive powder. Tady se mám, jo, výborně, máme tady dvakrát, takže to by bylo připraveno. Já si tady ještě potřebuji ale udělat nějaký, já nemám hnojiva vůbec. Na hnojivo potřebujeme co? Ten kvarc bych taky měl udělat, protože potřebuju, nebo víc bych měl udělat, protože potřebuju dovej ten fúzní reaktor, pak navíc elektřiny. Tak, my potřebujeme hnojivo, řasy, 3 síru a 2 lilky. Takže kolik máme řas? OK, to máme dost, takže vezmeme 6, 9,
9 řas, co tam bylo, 3 teda síry, ty pláv, mám jenom dvě tady, to je a 6 lilků, to je tolik. Tak, výborně, takže ještě jednu síru vezmeme, odsud. To, je, to, je to takový jako nekonečný vyrábění, pak nekonečný produkování, nekonečný sbírání a ten postup je opravdu pomalý u toho hmyzu. Myslím si, protože to už jsme v podstatě jako v závěru hry, teď jakmile jste tady, tak už máte všechny achievementy, už jste víceméně jako dokončili tak jako nějak to hlavní, co v té hře je. A pak ještě nastává ten hmyz, no, ale pak já nevím, jestli ještě něco, už asi ne. No, ale tady už je to takový strašně jako zpomalený, jo, ten postup. Přijde mi, jak kdyby tady chyběly už další stupně, jako nějakých těch produkčních konstrukcí, jako topení, pětkový, nebo tohle kolikátkový, to je čtyřkový, tak pětkový tady chybí, mi přijde, jo, ty vegetuby, ty jsou teda nahrazený z tree spreadrama. To je pravda, drily další mi tady chybějí asi, nějaký další vrtáky možná. Nevím, jo, jako že už jsme tak nějak narazili na limit té hry teďka aktuálně a asi už zbývá jen čekat co nového, tady to jde, tam to jde, tak co nového nám ta hra nabídne. Nebo co nového přinese v dalších aktualizacích. Otázka je, jak rychle ty aktualizace budou přibývat, jo? Protože přece jenom je to teda jako hra dvou lidí, jestli jsem to pochopil dobře, to studio je o dvou lidech, zatím mají za sebou prostě takový jako dětský tituly, takový dětský hříčky. A to úplně není, tohle úplně něco mimo, jako jo, což je zajímavý. Ovšem, tohle vyžaduje asi mnohem náročnější vývoj než ty dětské hry, které doteď vyvíjeli. Takže jsem zvědavý, jak se jim jako bude dařit. No. Ježíš, těch super alojů potřebujeme fakt hodně. Takže super aloje získáte v podstatě jednoduše. Vezmete takhle 5 tohodle, 5 železa, že jo? 5 kobaltů, boom. 5 silikonů, boom. 5 titánia, boom. 5 hliníků, boom. A co mi ještě chybí? Že mi co chybí? Nebo nechybí? Chybí mi něco. Magnézium, ježišmarad, jsem úplně blbý. Magnézium mi chybí. Tak, 5 magnézia. No a jdete sem, uděláte bum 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 bum, nic pro epileptiky a máte 5 super aloje. No je to. No a vlastně kvůli tomu potřebujete ty základní suroviny, že jo. Takže zase si nastavíte, zase si tady naberete, bum, bum. Takhle všechno, abyste měli. Ideální je tak mít všechny ty možný vrtáky vedle sebe. Co samozřejmě jde, ty vzácné suroviny. Ty extraktory na ty vzácné suroviny, ty samozřejmě hold musíte umístit do těch příslušných jeskyň, tam to prostě jinak nejde, že jo. No, takže, no a teď si vezmeme 6 supralojů, 3 osmia, který taky musím mít vybrat z těch, z našich extraktorů. No a tady uděláte jeden vrták, tak bum, a máte vrták, no. A je to. Tak, no. Jo, a tady se můžeme ještě podívat. Ne, tady jednak. Tady takhle, bum bum bum. V těle z těch našich biodómech se produkuje jedna zásadní věc a to je tree bark, která je jako kůra. Ta kůra tam se objevuje po dvou jenom kouscích, takže já občas to projedu a pak to takhle třeba vyházím na zem, když to zrovna nechci sebou táhat. A teď si to vezmeme. Jo, tady mám už hozený nějaký. Vezmeme si další. Ono to nemizí, takže to je dobrý. Tady mám taky další, bum. Další vezmeme, tak. K čemu ta kura je dobrá, ta se jednak používá k nějakým těm raketám. K nějakým těm biolaboratoři věcem. A pak tady, kde máme? Tady máme DNA manipulátor. DNA manipulátor je vlastně přístroj, který vám promění semena na rostliny na semena na stromy. Takže z toho vegetubu, kam dáváte, z těch vegetubu, kam dáváte ty semínka na rostliny, teda
tyhle ty, tak vám to promění semínka na stromy, tyhle ty. A můžete je dávat do těch tree spreadů. Co na to potřebujete? Potřebujete na to něco, co jsem si ještě nevzal, sakra, jsem tam byl teďka. Potřebujete na to semínka těch rostlin samozřejmě. Na základě té rostliny, kterou tam strčíte, vám to vytvoří nějakou jinou, tu stromovou. Většinou rozdíl je asi jenom čistě zhledový. Ale jsou tady dvě semínka, které mají 150% multiplikátor na kyslík a jsou tady jinak zbytek je 125, to taky 125, nevím proč, je tady 125, 150, 150 a 125, no to je jedno. Každopádně 150 je nejvíc a tam musíte strčit ty semínka kytek, který mají 450 a 500 multiplikátor, tady 500, tady 450. Ty, já už myslím, že nemám, já už mám, tady mám 450, tady mám 400, ty už tam, ty jsem už použil. Tak, si tady naházíme kůru. No a co potřebujeme na to? Vy si můžete na tohle ukázat a ono vám to ukáže, že potřebujete tu kůru, mutagen a to semínko té rostliny. No, já tady bohužel nemám mutageny. Ty bude muset asi vyrobit, což je docela problém. Se napiju. Já budu muset trávit trošku víc času mimo. Já jsem chtěl ještě strávit víc času mimo nahrávání, jsem na to zapomněl úplně. Abych si dovyrobil všechny ty věci a tady během nahrávání to byla pohodička už jenom. A ono ne. Na mutagen potřebujeme vzorek bakterie, methane cartridge a ještě nějakou metanovou bombičku a potřebujeme síru. No, síru tady nemám, že jo? No jasně, já jsem si ji nevzal do prčic. Metan získáváme z toho gas extraktoru. Na to potřebujeme ten zeolit právě, první z receptů. Tady máme ten metan. Já ještě jdu pro síru. Tu biolaborku já bych nejradši postavil někde blíž tady, třeba na střeše nebo něco podobného. Ale už se mi to nechce stěhovat. Fakt už se mi to nechce stěhovat, takže vezmu to všechno. Takže hold to tady budu takhle přelítávat, no co se dá dělat. Tak, máme síru, máme nějaký, co na to potřebuji, ty bakterie, jo. A vodu na to potřebuji, ještě jednou. A možná nabereme i nějaký řasy asi. Tady sbíráme vodu. No už jsou tam ty, jo, já mám ještě tenhle lake collector. Tenhle, ten, tam je mnohem víc vody. Nějaký řasy nabereme, když už jsme tady. Boom, ty se sbírají docela dobře. A možná by to chtělo klidně i víc na tu větší produkci. Kolik toho ještě jednu můžeme vzít, bum. Tak, o, tree spreader dvojka, výborně, a na to budeme určitě potřebovat hnojivo dvojku, že? Schválně. Potřebujeme, ok, zelený tamhle. Zeolit, tree bark, bakteria a super aloj. To hnedka můžeme postavit, výborně. To máme, všechno máme, já mám z hnojivo dvojku, tady mám dvě, ok, jsem našel někde, ještě jsem nevyráběl. Tak, všechny tyhle z těch uděláme bakterie, bum, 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 víc asi nepůjde stejně, ano, už tady máme jenom jednu takhle. Dobrá, síru, počkej, co potřebujeme na ten mutagen, na mutagen máme takhle, takhle. Máme další, dobrý. Síru tady odevzdáme. Teď tady máme do zásoby, metan tady taky odevzdáme a co potřebuje, jo, jídlo, abych se měl najíst, co, tady máme jídlo, vezmeme tohle, vezmeme, na ty kef už nepotřebujeme, tak, sklidit bych měl taky, to je vyrostlo už všechno, prkínka. A takže co dál, na tree spreader potřebujeme bakteria, tohle sto, potřebujeme tree bark, to máme tam, hnojivo, jasně, a potřebujeme zeli, to máme tam, výborně. A na změnu na ty semínka potřebujeme mutagen, který máme s sebou. Tak, to budu muset vyrobit víc. Těhle bych taky mohl vyrobit víc, ono to chvilku trvá. Než se vám... Vezmeme tohle. Prdneme to sem, bum. Je jedno, v jakém pořadí to dáte. Dáte vyzkoumat, dáte start sequencing a ono se to začne tvořit. Chvilku to trvá. Teď. Chvilku to trvá. Takže potřebujeme zeolit, super aloj, že jo, a tribark. Tribark. Tribark je docela důležitý. Zeolit a super aloj. Samozřejmě jich bude muset vyrobit mnohem víc, že? Ale zatím uděláme takhle jeden. A já nemám žádnou. Potřebuji tohle. No počkáme asi, až tohle bude. Já si jdu zatím pozbírat vše možné suroviny, ok? Já to tady zatím odložím.
si to tady nechám a já jdu pozbírat síru a osmium. Tady probíhá opět další meteoritický roj. Modré zabarvení oblohy značí, že padá osmium. Ale padá jeden. No, skvělý, tam to nepozbírám, ale ono to spadne asi dolů. Můžeme se podívat možná na mapu, ono to bude asi vidět. To není mapa. Tady je mapa. Ono bude asi vidět, kam to bude padat. A hlavně občas v noci, škoda, že se nedá zoomovat na té mapě, když už máme ten satelit. To by byla dobrá funkce, tady letí. Na té mapě pak i v noci je vidět, jak to svítí ty jednotlivé věci, takže můžete i lehce pak trošku jít jako na jistotu. Jako, teď není úplná tma, ale pak když je úplná tma, tak je to vidět. Takže, já jsem si, jo, jenom proč s tím začínám, protože jsem si říkal, proč padají ty meteory furt jako, je taky jako otravní trošku, a když si to můžete nazbírat. No ono to asi padá taky z důvodu, aby vám ta hra jako zajistila, že budete mít ten přísun surovin, i když třeba nezjistíte, nebo se něco stane, z nějakého důvodu nebudete těžit ty suroviny. Takže padá furt prostě čas od času osmium, padá super aloj, padají vobič meteory, což tam najdete hliník, a to vám jakoby umožní dál pokračovat v té hře, i když všechno už vytěžíte, nebo najdete v přírodě, a nezjistíte, že se to dá těžit pomocí toho extraktoru třeba, nebo já nevím. Jo? Takže, což já bych na to možná taky asi nepřišel, nebo možná až později, protože jste mi to řekli v komentářích, i když je fakt, že ono vám to přijde ve zprávě. Use extractors on different areas to extract specific materials. Ok, takže ono vám to jako, ta hra vám to řekne. Trošku později, než jste mi to řekli vy. Ale řekne vám to. Tak, já jsem tady donesl nějaký suroviny, jenom málo. A já se ještě jdu stavit pro síru. Sekvencování DNA už bude určitě ukončeno. Ano, takže máme semínka 150% na stromy. To vezmeme a postavíme ten tree spreader. Vezmeme tady všechno. Mám všechno? Ano, kolik mám ještě energie? 630, to je krásný. 630, nejvíc třeba, co teďka žerou, jsou asi tyhle vrtáky. Všechny schválně, co žere nejvíc? 164 žerou vrtáky, to je asi hodně. 51 tohle, jasně, tenhle žere 45, to je slabý. Tohle žere 71 slabota. Flower spreader je 30, ne, to je co, 38. Tohle žere 58, tohle žere 117, tohle. Tohle žere... Ono to žere neustále, asi nezáleží, jestli to jako pracuje nebo nepracuje. A to je asi všechno. Nic tady jako zásadní energie odebírat už nebude, protože všechno už je to taky starší. Takže tenhle food grower, ok, 30 necelých, dobrá. To je dvojkovej, to bych měl taky postavit už. A jo, takže extraktor žere úplně nejvíc, 164, jo. Vy postavíte dva a máte nukleární reaktor v loji, protože ten má 331. Takže tady máte za 320, jo, 8 energie postavený tohle. Takže potom, jakmile už odemknete fúzní generátor, nukleární fúzní generátor, tak je to parádička, protože ty energie je strašný množství. Tak, a my si postavíme teda ten Trigger, a já nevím, musíme ho postavit asi stále. Ne, OK, my ho můžeme postavit i tady. Dobrá, tak ho postavíme tady, to je taky divný. No, rada pro všechny, nestavte základnu na kopci, je to opravdu na pytel. Tak, stavíme to tady. Prdneme tam semínko, bum. Nestavte si tady do kopce. Hele, ideální, ono prej ta hra má 3 starty. Takže můžete začít různě, ale pokud začnete tady v tomhle údolíčku, tak jednak za A nestavte svoji základnu v tom údolíčku, protože to se zatopí, jak víme. Postavte si to tamhle u té lodi, jak mám ty biodomy. To je myslím, že ideální místo, kde si to postavit. Krásný, placatý, jednak hnedka vedle jeskyně na iridium, pak tady je jeskyně na osmium, zatím je jeskyně na síru, ta se dá projít i skrz tuhle jeskyni. Tamhle tím směrem je, tady tím směrem je hliník, tam tím dalším směrem ob dvě zóny je uránium, iridium je pak i tamhle, tady v tomhle z té oblasti je super aloj, krásný to umístění, tohle je ideální pro všechno, co chcete dělat tady v té hře. No,
A co my chceme tady dělat dál? No dál bude potřeba stavět další a další tyhle ty tree spreadery. Jednak možná ty na vodu, jednak možná ty dvojkový už asi, protože když se podíváme, tak tenhle ten produkuje 920 kyslíku a 85 biomasy, tenhle produkuje 1950 kyslíku a 149 biomasy. Plus musíte započítat ještě ten multiplikátor z těch semínek. Je třeba ovšem asi brát v potaz, že tady na tohle potřebujete zeolit, který je finitní, v podstatě konečná surovina tady, to už nemáte jak získat, kdežto ten první tree spreader, ten můžete vyrábět do Aleluja, to všechny ty suroviny, které na to potřebujete, můžete vyrobit nějakým způsobem, generovat. Takže to je paráda. No, takže nezbývá teďka, než nosit spousty a spousty surovin, vytvořit spousty a spousty super alojů, postavit další třeba fúzní reaktor, kvarci vyrobit, svrtáky, topení, tree spreadery, biodomy a tak dále, tak dále. Já v tom budu pokračovat, bude to na dlouho, protože za to video jsem se posunul tady o 2 desetinky a to má, to je půl hodinka asi, půl hodinka, 2 desetinky, no tak ty bláho. Tak bych to nechal puštěný na liště a ono se tam někdy dopracujeme, ale to ne, musíme to zrychlit. No a samozřejmě, co je nejdůležitější, taky teďka v téhle fázi hry jsou ty rakety, protože ty rakety vám poskytují multiplikátory k jednotlivým těm vašem k těm vašim údajům, ukazatelům, tepelný multiplikátor o 1000, tlakový o 1000, biomasa o 1000 a kyslík o 1000, jo? Takže můžete dál vyrábět tyhle rakety, pouštět je, ono se to sčítá, takže to není jednorázová věc. A stavit další vrtáky, těžit víc surovin a lítat sem a tam, abyste to sbírali. No. A to je asi tím takhle všechno z Planet Craftu. No já budu pokračovat dál, rozhodně i na streamu ještě, i když tohle video asi vydáš, já nevím, jestli v pondělí, v úterý, co já vím. A předtím ještě bude nedělní stream, takže tam budu pokračovat dál v dalším tady budování a stavění. No. Ale z Planet Craftu pro dnešek je to všechno, já vám moc děkuji za pozornost, my se pak ještě uvidíme asi, až bude hmyz, abychom se podívali, jak to vypadá, jestli je něco dál, co je dál a tak dále. Nevím, jestli se budu pokoušet o tohle, protože to je, já mám 12,5 GTI a my potřebujeme 578, ono to pak asi zrychlí, ale bude to trvat chvíli, tak uvidíme, jak to bude. Nebudu točit asi video z každý drobnosti, protože teď už toho moc není, teď už opravdu ty skoky jsou už jenom tohle a pak tohle a to je všechno. No, takže uděláme pohmyzu, co je pohmyzu, a pak asi, co je fúzní energy cell, jak to vypadá. Takže jo, z Planet Craftu je to vše zatím, já vám moc děkuji za pozornost, když jste sledovali tohle video a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.